tím Sanzágem, víš? No. Bylo dobré někdy dělat nějakou třeba fotopně to historie vlastně. Tam potom víš, že ve dvou se to táhne, ne? Už pro nás jedu. Už pro nás jedu. Už jedou. A to jste ještě ani nedojedli. To byste měli dát varou. Počkej, jdu vnitř, to je kratší. Kolik tam je? 4 hodin, ty to bude tíkat? 20 vteřin. Ještě tak to si ještě namáš. No, to ještě si namáš. Ale ještě ho. No už to 10 sekund. Mohlo být na poslední věc. 2, 1, start. Chill. Hop. Pomal trošku. Pohodě, Vlasto, pohodě, nedivoč. No. Nemáš pro... Není vojenský povel v zemi. Roztáhni víc nohy, do boku. Tak. Mašky, klidně si odpočuj, můžu se vydýchat. Procentní kyslík. To má doping. Pomožte mu. Predátor versus Zalia. To je doping, čistý kyslík si dával. Ty potřebuješ si přidat kyslíku? Já jsem to nevymyslel. Vidíš vůbec? Ty máš ale modré rty, je ti dobře? No. Dejte mu hadicu a vodu! A do čeho patřile? Do toho bílého kolečka. Tak normálně z hadicu vodu mu dajte. Hezky. Jej! Udělej tečku, prosím. Tak nerad. Můžeš? Ani toto? Já se nezlobím. Já se nezlobíme, nám zbude, víš? Neubude. Tak to ti tam pro toho Martina nechce, určitě. Nechceš si to tady nechat? Myslím, že jo. Ne, ano. Jedna věc je, co chci, druhá věc je, co jsem si za... Kresné kolo, že ne? Naštěstí a Roman Julák! Kurník! Jedna, start! Kolik máš? Ty byl krátký, Mraku. Pojď. Já tam budu muset asi sundat tu rihu, ale to už je pozdě. Sněhulák! Do stromečku ani a klesnu. A super. Lehni si. Jarko, odjistěte jí to asi. Ukažte jí to. Telefon. Kdo to je? Jako mluvíš? Jarko, Hezký! Ty ujedeš aj dědovi! Na dědovi tričko! A jako je zapsaná? Je. Tak asi vystřelí. Pojď sem. Necháme ji, já jí to podržím a třeba stojí. Jo, tak jdeš. Pojď sem, pojď. Tak, zkus. Já ona má palčáky. To se bude hodně střílet. Tak? Děkuji, jo, potom. Potřebnu to podržím. Odjíždí pojistku. To je další úvězek? To neříkáte, že to po minutě. To neuvidíme. Ne, dobré. To nemají na čas. Oni nemají na čas? Ne.
Ne, oni jdou tak. Dobře. Perfektní. Ahoj, pro tebe taky. Ahoj. Moc ti to sluší. Perfektní. A pojďte, hoši, pojďme. Hop. Paráda. Dartičky. A teď už podívej, jak jo náš. Podívej, jak jo náš. Upaluj. Hop, pojď. Když mamkou, jo, střílet, taky jo, že? To je lepší. Přiblíž se, tak, to je ono, připlazit se k tomu. Počkej ještě, ne? Tak, a jak jsme říkali, jo? Ty dvě mužky. Mužku v tom středu, abys viděla bílé. Jo? A mačkej, až to budeš mít. Nevadí. To je jízda. Aj! Bojuj! Nevadí, jedem. Dobře ty! Žen umístila Trličíková. S efektním pádem, ale kdybychom měli jako jednu Tatranku, tak jí dáme mi sympatie za ten pád. Jako. Na 9. místě je Vacavíková Monika, která je na trati. Na 8. místě je Novosadová Radka. Na 7. místě je Pončinková Katka. Na 6. místě je Orsáková Jana. Na 5. místě je Orsáková Veronika, myslím, že je to napsané. Tak a teď to přichází, jo. Na 4. místě je Prahová Zdenka. Je to? Zrňáková Krosická a Zrňáková umístila Edita. Takový měla strach. A to šla do cíla po kolenách. Jo, taky efektní. Kategorie mužů. Aby jsme si to, tak já to vyhlásím teda všechno. Nevím, asi dochází baterka. Buď nám to někdo určitě bude docházet baterka. Pod vysokým napětím si. U Bertemu. Baterka. U Bertemu. Takže pořadí 18 lidí. Na 18. místě se umístil Kocurek Lukáš. Na 17. místě je Kučíková. Na 16. místě je Tinka. Na 15. místě je Plšek Roman. Na 14. místě Kupčík Petr. Na 13. místě Jančík. Na 11. místě Trličík. Na 10. místě Blaha Víran. A to přijde, jo, těch top 10. 9. místě Zděna Drga. 8. místo Václavík Míra. 7. místo Hoca Libor. 6. místo Václavík Pepa. 5. místo Zapalec Zbyňa. 4. místo Pončík Jarek. Medaili. Tak. A 3. místo Hrtaň Jan. Druhé místo Valibora Jan. Dejte na venkově nějaký kurňa. A první místo Pončík Člení Nikola. naši. Umyl.
Nemusel běžet, ale já jsem udělal vodiče. Ještě ty děcka. Některé jsou ještě netratí, ale ty to vyhrali taky. Takže nejlepší zastřílel. Ještě nevíš, jedno máš na trati ještě. Já vím, já o tom vím, že tam je. To je to postřelené. takže nejlepší zastřílel Pončík Filip. Ano. A potom o třetí a druhé a třetí místo se dělí Chrastecká Alžbětka, protože střelila jednu a Tkadlecová střelila taky jednu. Tak děti se vlastně zúčastní, tak takže... Pojď si proto. Babičko, pojď si Gratuluju. A jinak ostatní děcka dostanou taky nějakou pozornost. Nech toho hezky. Narčo, teď, vedle chvíli. Dokud nechcete vlézt. Na příští. Tak všetky tam na těch potí. Jasně. Do sněhu. Medailu za to. Tak nejeme už hned. Počkaj. Nejeme už hned. Omiko, tady buď. Dobre. Kdybych si pere foťák, jako je. Přesně tak. A může to začít.